si fa il dottor Robichel. Viene Rudino Zuzki a vedere chi è chi. Doktor ho proklepal a pak mu poviedel. Že s nervama je křík. Pak rád se naznačil, co říkal dříve již. Doktor se zamračil a objasnil věc blíž. Ač selhává mu hlas, nemá-li naději, že uzdraví ho čas. Doktor tím pevněji však říká zas a zas. Jenom si berte a nic se neostýchejte. Vždyť už se letos vidíme naposledy. Vezmi si také tvarohový, však ti zachutná. U vás je kmotřičko krásně. I to jsem ráda, že se ti u nás líbí. Však počkej, já ještě něco mám. A je to kmotřičko dobré? Počkej, to se podivíš. Hádej, co to je? O, já vím, to jsou jahody. O ne, to je ještě sladší. Tak to jsou maliny. To nedobře hádáš. Je to jako med sladký. Tak, i tak, já už nevím, co to je. Zvonku za zvoncinky linky, dodělám si oční linky. S elegancí manekínky proletím se nad louží, každý po mně zatouží. Ahoj. Ahoj. Ale, pojď si cucnout. A pojď. Jú, to je sladké jako cukrátka. Jako co? Přece jako cukrátka. Co to je? Vy neznáte cukrátka? Ne. Tak
Tak vy neznáte cucavé maliny a škebličkové atlasky a ledovky s čokoládou? No, neznáme, no. Taky odkud, prosím tě? To já jsem zatím cucal jenom šťovik, že jo? Vzpomínáš? Potom a usnul. No. A to neznáte ani zelené mentolky, ani fialky a hašlerky proti kašli? No, tak mi ještě řekněte, že neznáte medové včeličky a já omdlím. Neznáme, no. Neznáme, no. Neznáme. Tak víte co? Já vás vezmu do cukrárny. Snad do cukrárny, ne? Jsi říkala, jestli tam cucá? Ale je, do cukrárny. A mamince ani muk. Když se prý cukrárnou my, hned mis, cukrářka hned volá i hned zmiz. Nechte se překvapit, prosím, řiďte se bzukotem vosím. Všechny bosy rády strkají svoje nosy do cukrárny na můstku, do těch skvělých zákusků. Tady, ano, líbí se vám. Prosím, jestli chcete, tady svezeme vás. To bych chtěla. Tak pojďte nahoru. Ale když já nevím, jestli by mi to maminka dovolila. Tak my vás k ní dovezeme. Ano, tak to já tady pojedu. Tak tady prosím, samozřejmě, jedeme. Počkej. No moment, dovol, to mám chodit pěšky. No, však se taky svezeš. Hej, holá, jedem! Už jedeme. Ale pomalu, já chci jet rychle. Ale on vás vůbec neposlouchá. On třeba rychleji nedovede. Ale mně se to tak pomalu nelíbí. No to se nedá nic dělat, slečinko. Tak já zase slezu dolů. Prosím, nikam dolů už ano, pardon, krásná slečinko, on to totiž ještě tak nedovede, ale slečinko, já vám ukážu, jak umím jezdit, že ano, jako blesk, že ano, račte koukat, tedy prosím, hije. Hije, no tak hije. No, že ano, pardon, tedy ne. To já jsem udělal schválně. Kde pak schválně? Já to dobře viděla, že jste spadl. A já už nechci jezdit. Kde pak? Pozor, pohov, pozor, hlášení všem, chytit Honzu, i hned zadržet nového zametače. Provedu, Honzu zadržet! Jak to říkal ten pidičert, stačí říct, do horoucích pekel! Tak co, Honzo, rozmyslel jsi to? Rozmyslel. Rozhodl jsem se, že s tebou do toho pekla přece jen půjdu. A čím dřív, tím líp. Oblékni si tenhle létající plášť. Tak, pěkně si ho u krku zapni, abys nám nenastydl. Postav se na špičky
zvedni obě ruce a zazvi ke všem čertům! Ke všem čertům! Přišel jsem si sem pro tři kouzelné věci. A proč na mě tolik řveš, pane čerte? Jsem křikomír! A ve křiku se mi nikdo nevyrovná. Eniky, beniky a křiky ze, ty smrtelní čepu na svět zjev. Dožru tě, sežru tě, sežru tě, na peklíčko přejdou tě chutě. Seriál skončil, desátá bije, z údery hodin klesá tvá šíje, zívat je levné, nejlevnější je pořád jen ve dvou být. Zrcadla koupím v kutilském krámě, budem se množit, i když jen klamně, říkám si, když tu vykoukne na mě králíček azurit. Prádelním koši pěkně si hoví, nádherně modrý, hebký a nový. Byt máme velký, jenomže kdo ví, proč se k nám přišel skrýt. Hned mi řek. Jsem tu dík ruce trhu, vědecky počat z dobrého prhu. Poslední výkřik vývoje druhu. Cože? Králíček azuré. Ty snad chceš dítě? Přemýšlej chvíli. Na to jste ještě nenaspořili. Já jsem však levný, odolný, čilý. No, co na to říci, je to tak jasné. Údaje sedí, výpočet pásne. Přesvědčil všechny, proč tedy nás ne? Králíček azurit. Ty pláčeš, Petře? Padám si jako největší vyvrhel světa. Mé skutečné srdce div nepukne nad tím, co všechno jsem napáchal. A nejhorší je, že jsem zabil svou milovanou Bětušku. Jsi velký hříšník, Petře. Peníze a zahálka tě zkazily, až ti srdce stvrdlo v kámen
a neznalo lítost ani soucit. Chci zemřít. Jestliže svých činů opravdu lituješ, snad bych pro tebe mohl ještě něco udělat. Ne, ne, ne. Já už nic nechci, se mnou je konec. Mě už nepotěší nic na světě. Když jinak nedáš, v tom ti mohu vyhovět. Podívej se před sebe, Petře. Větuško, ty žiješ? Větuška doopravdy nikdy nezemřela. To já jen chtěl, abys poznal svou vinu a dal se na cestu pokání. Když budeš čestný a pracovitý a budeš chovat své řemeslo ve cti, budou si tě lidé vážit a mít tě rádi víc než s pytlem zlata. Ale teď už se musíme navždy rozloučit. Bude mít určitě špatnou náladu. To si taky myslím. Pozor, zrovna přichází. Dobrý den, pane Habrane. Dobrý. Jste prý nemocen, je to pravda? Samozřejmě, že je to pravda. Co pak to na mě není vidět? Ale ovšem je. Prý jste celou noc nespal. To je taky pravda. Ta zatrácená škytavka mě trápí už druhý den. Nemůžu se jí zbavit. Kdybyste něco potřeboval, tak zavolejte. Co já od vás můžu potřebovat? Snad akorát jedno. Co je to? Jenom si klidně řekněte, my vám to rádi splníme. Hrá, abyste mě přestali otravovat. Dostal jsem strašnou žízeň. Strašnou. Ne, počkejte, pane Havrane, nepijte tu vodu, je v ní mýdlo. Co, mýdlo? Co, ještě máš špatnou náladu? Nestačil jsem se ho ani zeptat. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, děti. Spolek Sedlo, Sedlnice a režisérka Petra Lhocká. Mám prostě od pámička puky a Moje life.
sen. Yeah.